Ty už jedeš? Jo. Tak, já to zopakuju znova. Ano, můžete hrát i přes mobil. Není žádný problém. Jinak to tady crashlo. A nevím z jakého důvodu. Samozřejmě, že nečekám, že přijdete znova. Ale možnost je tady tak stála, tak. Já jdu pokračovat na tu střechu. Ty věže. Jo, jasně, hlavně, že tady sázíš dřevo. V pohodě, se nic neděje. Tak, už jste se uklidnili. Packovací panáci. A ne ještě jednou nějaký bouchnutí a bude zma. No, to je propad snímků. Fajn. Počkat, kam já jsem to chtěl dát? Tu. Tak. No. Vylez nahoru, ženská. Vylez tam. Může. Že se nežapnul dolů. Tady by to mělo být, ježiš. Ty přestaň. Ježíš, už tam zase není obraz. To pak proč? Má být obraz. Kde seš? Ne. To zase máš. Psát může. No máš jít, on chce stavět, že jo? No tak běž za ním. No, przele. Tak. No, měli jste to tam dost dlouho. To ví. A co já stisknu? Jo, dobrý, v pohodě. Ne, běž pomoct Mattymu. Já si pomůžu sám. Já takhle do rohu. To prčic. Nemám. Ježíš, co děláš? Přidělává akorát práci. Ty děláš snad srandu ze mě, ne? To prd, Kennyho hrady.
tohle bychom měli. Dámy a páni, jsme dole. Běžte si stavět někam jinam. Prosím. Ne, není. Je práce všude kolem a vy se pletete teďka momentálně tady. Udělat sekírku. Nic proti, ale to je pravda. To už... Já nechci lopatku. Já nic nechci, já nemám místo. Wooden sword, stone sword, ten. Jo. Bych vyhodil. Takhle. Takhle. Ale do prčic. Pět schodů jenom. Musí stačit. Jelzí. Děláš? Co děláš? Co pak děláš, co? Theodor, to takhle krkáš, jo? Ne. Aj. Počkat. Tak jo. Mlíko máš od kravičky asi, ne? Mety odešel. Tady dát. Takže seš na hlavu. Je možný, každý jsme na hlavu, když spadneme. Koho? Já chci ještě tak nevím co jako
Já nejím dorty. Ale já nejím dorty. No, tak si ho nakresli. Au. Koho? Mně ne. Lez dolů. Meti. Tobě to spadlo, jo. Ups. Vyjde mi pohádku pospátku. Nazdar, nazdar, nazdar. Jsem tu jen na kontrole. Aha, tak to vítej. Jinak stream je rozsekaný na několik částí, nevím, co to pořád zlobí dneska. Včera to samý, to taky trochu víc zlobilo. Tak, já bych měl písek. Dobrý den, Demen. Demon, nebo jak se vyslovuješ, vítej. Já zase nemám u sebe hozenou lopatku do prčic. To půjde pryč. Máš vody nebo schody? Co pak? Já to říkám všeobecně, vítej. Na tom nic špatného není, ne? A nebo zdůř. To je všeobecný pro mě taky. Takže, tady to je ještě rozpraskané, tamhle to bude zadělané. Já jsem chtěl vypálit. Já nechci mlíčko, mlíko nepiju. Jo, to je možný, jo. To je možný. Když tam jsem YouTube Music, takže nás tu více. Teď se bereš množným, tak proč ne? Jo, na mobilu umíš líst, jo. A šikovná, vidíš. Tak, máme tady. Tady není místo. Do prčice, já to nemám kam nacpat. Takže, takhle. Písek. Nebude stačit. Vy jste tady na YouTube? Takže by bylo poprvé. A tak to se může normálně takhle někdo jmenovat, ne? A já mám číslo 395, tak to je pěkné. Tak pozdravujte kolegy. To je čest pro mě, pokud to není nějaký fake. Já své diváky upozorňuji i na sprostý a jiné věci. Takže... Jak to je dlouho?
395, to je hezký číslo. Kulatý. Tak to se nemluví. Barvičky bych potřeboval, kytičku. Můžeš si to ztomit. Tak. Kolegy jsme pozdravili. Kolegy jsem pozdravil sám, OK, v pohodě. Tak, já tady musím něco vysypat do té bedny. Bych tam vyhodil. Tohleto. Tajný. Bloky. System table. Já nemám barvivo. A tak to uděláme bílý jenom. A já vím, že jo. Že by se takhle jmenovala nějaká kontrola. Ale tak to je jedno, hlavně, že se pobavíš, já se pobavím taky. Bude tady. Ty, prosím vás, snažte se psát, když tak jako spisovně teda YouTube, jo. Ale stejně můžeš pozdravit ostatní, sdílnout to, podívat se na záznam a tak dále. Ale fakt, co jsem říkal, tak to prostě platí. Streamek, no tak bylo. To tak bylo za hudbu. Na těch předchozích to byla moje hudba, moje tvorba. A jinak si tady pouštím tvůj s kafem lajnek, co tady mám. Ten tam běží tamhle vzadu. Z každé strany to zní jinak. Můžeš s náma hrát, samozřejmě, podívej se na předchozí stream, nebo si to posuň na začátek. Ale nestaví se na spawnu, jo. Na spawnu si můžeš vzít nářadí a když chceš někde něco stavět, tak se mě zeptáš a já ti ukážu, kde můžeš třeba stavět a kde ne. Žádný ptákoviny. Takže asi takhle. První otázka. Je to modpack? Ne. Když tady býval modpack. Addony. Napsal bys IP do chatu? Ne, nenapsal. 1.12. A Bedrock. Takže Android, Xbox, počítač Windows, Windowsová edition. Žádná Java. Důležitá věc, odpovím ti na to tímhle způsobem, na tu otázku, na tu třetí otázku. Posuň si stream na začátek, tam byla ještě IP adresa. 1.1.12.02. Jinak ti můžu ukázat, když se tady odsaď na chvíli odpojím, psát to nebudu. Protože to zdržuje. Tady se ukazuje 1.12.0, ale ono to je 1.12 něco. Tak. Moje IP adresa. Tak si pak zapoustní stream. 48947 je port. Tak. Takhle to prostě je. Jo?